23. listopadu se v České republice konala potravinová sbírka. V současné době Potravinová banka Libereckého kraje hlásí, že je vše zváženo a zaevidováno. Se sbírkou podle dostupných informací pomáhalo celkem 220 dobrovolníků, 200 přímo v obchodech a 20 ve skladu při třídění a svážení potravin a drogérie. Podařilo se shromáždit neuvěřitelných víc jak 18 tun potravin a drogérie. Do celostátní sbírky se v obchodním řetězci Tesco zapojili také dobrovolníci z nízkoprahového zařízení Lampa. 23. listopadu proběhla v Mimoni sbírka potravin. Jedná se vlastně o sbírku, která je celonárodní a já mám u mikrofonu ředitele Potravinové banky Libereckého kraje pana Vlčka. Dobrý den. Zajímat mě bude otázka, co to vůbec sbírka potravin je, co je to Potravinová banka. Takže jak už jste zmínila, potravinová sbírka je celorepubliková akce, kterou pořádá Česká federace potravinových bank. A tuto sbírku pořádáme z toho důvodu, aby se nám do potravinových bank dostaly komodity potravin, které se nám během celého roku do naší banky nedostanou. Tyto potraviny nám potom pomáhají po celý rok, kdy je můžeme distribuovat potřebným, a to především vlastně maminkám, samoživitelkám s dětmi, případně vlastně lidem v sociální nouzi, bezdomova a tak dále. Jinak, co se týká potravinových bank, jsme nezisková organizace, která vybírá potraviny z obchodních řetězců. Jsou to potraviny, které by obchodní řetězec za několik dní již vyhodil, že pro něj jsou neprodejné, ale my je můžeme ještě dále distribuovat potřebným. My, když jsme spolu hovořili mimo kameru, tak mě vlastně zaujala ta informace, pokud se řekne potravinová sbírka, tak mě opravdu jako běžného občana napadne, že potraviny budou sloužit sociálně potřebným, to znamená třeba lidem bez domova nebo maminkám v nouzi, ale překvapilo mě to, že vy vlastně spolupracujete také s organizacemi, jako jsou dětské domovy, domovy pro seniory, mimo jiné spolupracujete také s domovem pro seniory zde v Mimoni. Protože naším dodavatelem je i velkoobchodní sklad Makro v Liberci a ten nám dodává poměrně velké množství čerstvých surovin. To znamená, jsou to mléčné výrobky jako jogurty, sýry, ale je to i velké množství ovoce, zeleniny. A z toho důvodu my potřebujeme i tyto větší odběratele, kteří nám pomohou vlastně tyto potraviny odebrat a tím je zachránit před vyhozením. A třeba s místním vlastně domovem pro seniory spolupracujeme z toho důvodu, že máme smlouvu s výrobcem inkontinenčních plen a kalhot a jsou vlastně našimi odběrateli, protože jsou to zase výrobky, které by se jinak vyhodily, pokud oni by je nezužitkovali. Paní ředitelko, kde vůbec vznikl ten nápad této spolupráce? Máte pravdu, s Potravinovou bankou Libereckého kraje spolupracuje naše organizace od června. Nápad vznikl vlastně v mé hlavě, protože z předešlého působení jsem s bankou spolupracovala a tak mě napadlo, proč nevyužít spolupráci i v naší organizaci. Jak taková spolupráce vůbec probíhá? Je to strašně jednoduchý. Vlastně stačí uzavřít smlouvu o potravinové pomoci s bankou Libereckého kraje a vlastně k dnešnímu dni by se dalo říct, nemám to přesně spočítaný, ale už tak minimálně 5x, 6x jsme měli takzvaný závoz potravin, které jsme tedy předali našim klientům. Čím vším je díky této spolupráci možnost seniorům jídelníček obohatit? Já bych asi připomněla, že nejenom potraviny čerpáme v rámci potravinové pomoci. Minimálně 2x jsme měli auto až po strop naloženo inkontinentními pomůckami, které jsme, podotýkám, zdarma předali klientům, především pečovatelské služby, a ještě do dneška teda nějaké zásoby máme, takže samozřejmě klientům tuto pomoc ještě zajistíme. No a co se týče těch potravin, například v minulosti to byly smetanové jogurty, samozřejmě před datem spotřeby, máme celou řadu například čokolád, sušenek, brumíků, jestli mohu jmenovat přímo tuto značku, nebo například ovesné kaše. Je takto možné čerpat také ovoce a zeleninu, která je určitě nedílnou součástí jídelníčku?
Ano, určitě, to se nám banka sama dokonce asi dvakrát ozvala, že mají tedy naskladněno celou řadu ovoce a zeleniny a sami nám přivezli, takže například jsme tu měli různé saláty, pórek, celer a my jsme to samozřejmě hnedka spotřebovali do polívek. V praxi to tedy znamená tak, že například domov pro seniory vás osloví, že by s vámi chtěli navázat spolupráci. Jak ta spolupráce potom pokračuje dál? Jak často jste například měsíčně v kontaktu? Tak s každým vlastně odběratelem sepisujeme odběratelskou smlouvu, tak aby byla písemně vlastně byly dané práva i povinnosti, jak naše, tak i jejich. Je to vlastně smluvní vztah a po sepsání této smlouvy probíhá vlastně forma odběru pomocí objednávky, kdy si naši odběratelé objednají to, co momentálně potřebují, co by jim pomohlo a my podle našich možností, podle toho, co v bance zrovna máme, jim tuto vlastně objednávku snažíme se splnit co nejlépe. V kontaktu jsme dle potřeby, je to někdy třeba jednou za týden, je to někdy jednou za měsíc podle potřeby. Já jsem zmínila spolupráci s domovem pro seniory v našem městě, ale vy také spolupracujete s nízkoprahovým zařízením Lampa. Dokážete říct, jak dlouho tato spolupráce trvá a na jaké vlastně bázi? Tak vlastně Lampa je jeden z našich prvních odběratelů, dokonce byla s nimi sepsaná smlouva, ještě než já jsem nastoupil do banky, takže je to někde v roce 2014. Takže je to skutečně náš již dlouholetý odběratel a vlastně jsou to jedni z těch, kterým rádi pomáháme, protože pracují s lidmi v terénu, pracují s lidmi, kteří jsou často na okraji zájmu společnosti, jsou to lidé, kteří jsou v sociální nouzi a vlastně naším prostřednictvím oni jsou schopní v tom terénu účinně pomoct vlastně nějakou potravinou. Vraťme se k samotné sbírce. Kolikrát do roka se tato sbírka opakuje? Teď nevím, jestli už jsme to náhodou nezmínili. A co tak nejčastěji lidé kupují a dávají do toho společného košíku? A o co z vaší strany je největší zájem? Tak sbírka se pořádá dvakrát ročně, to je vždycky jarní kolo, to je v měsíci dubnu a již tradičně vlastně podzimní, to je v měsíci listopadu a tato sbírka nám pomůže hlavně v tom okamžiku, kdy ti lidé vlastně přijdou do obchodu, nakoupí nějakou potravinu a vlastně za pokladnami ji dají do košíku dobrovolníků. Tyto potraviny se potom odvezou k nám do banky, rozstřídí se a použijí se vlastně v dalším období. A o co máme největší zájem a co zároveň i lidé nejvíce nakupují, jsou těstoviny, rýže, jsou to třeba masové konzervy, je to ale třeba i trvanlivé mléko, oleje, tento sortiment. Jsou také potraviny, které naopak nejsou vhodné darovat v průběhu této sbírky? Ano, jedná se především o čerstvé potraviny, jako jsou salámy, různé saláty, sýry, protože samozřejmě ta potravina po tom, co jí ten zákazník odevzdá, tak je zde vlastně v banánové bedně a než se odveze k nám do banky, tak by trvalo třeba i 5-6 hodin, než se dostane do chladícího zařízení a ta potravina by potom mohla být znehodnocena, takže čerstvé potraviny určitě ne. Pokud bychom hovořili o číslech, dokážete mi říct, kolik, řekněme, tun potravin se podařilo sezbírat v loňském roce? Tak vlastně pro naší banku to bylo při jarní a podzimní sbírce dohromady 15 tun potravin, které vlastně potom my distribuujeme dále. Jo, jinak v naší bance, pro vaši informaci, potravin, které byly přímo zachráněny před vyhozením, to znamená ty, které byly přivezené přímo z obchodu, tak těch bylo 100 tun v loňském roce. Sbírka nám proběhla. Co se s potravinami děje dál? Kam putují z obchodu? Takže sbírka vlastně skončila v 18 hodin. V tu chvíli sem přijíždí náš smluvní dopravce, který potraviny naloží, odveze k nám do banky, kde už čeká vlastně tým třídičů. Já jim říkám, jsou to naši dobrovolníci, kteří tyto potraviny rozstřídí na jednotlivé druhy. Potraviny se zváží, zaevidují se přes náš vlastně skladový systém do banky a potom ty potraviny se dále v následujících týdnech a měsících distribuují potřebným.